Vítejte u videonávodu, ve které vám představím, jak v aplikaci mPohoda vytvořit opravný daňový doklad. Opravné daňové doklady je možné vytvářet od verze 11.0. U neplátce DPH se jedná o opravný doklad. V agendě faktury otevřete detail příslušné faktury. Pro vytvoření opravného daňového dokladu zvolíte v nástrojové liště povel opravný doklad. Po jeho zvolení se vytvoří nový záporný opravný daňový doklad. Pro opravné daňové doklady byla vytvořena nová číselná řada. Tu je případně možné upravit v agendě číselné řady. V poli typ dokladu se nastaví opravný doklad. Do textu se přenese informace o původním čísle faktury. Dále zde uvedete důvod opravy. Položky se přenášejí ze zdrojového dokladu v záporné množství. V případě opravy množství upravíte na opravném dokladu množství. Položky, které na opravném dokladu nechcete opravovat, odstraníte. V případě opravy sazby DPH vygenerovanou položku ponecháte a zadáte totožnou položku kladně se správnou sazbou DPH. Jestliže původní faktura obsahovala skladové položky, záporným množstvím se zásoby naskladní. Pokud původní faktura obsahovala textové položky s vazbou na agendu výdejky, před vytvořením opravného daňového dokladu se zobrazí dialogové okno s upozorněním, zda si přejete do opravného dokladu vložit tyto položky jako skladové. Vytvořený doklad uložíte. Na záložce doklady uvidíte vazbu mezi zdrojovou fakturou a opravným daňovým dokladem. Pomocí ikony Vytisknout lze zobrazit náhled na opravný daňový doklad. K vytvořenému dokladu je také možné vytisknout sestavu dodací list. Nyní vám ukážu náhled na opravný daňový doklad. V seznamu dokladů je opravný daňový doklad označený následující ikonou. Agendě vydané faktury byl rozšířený filtr v sekci typ dokladu o možnosti pro vyhledávání faktur nebo opravných daňových dokladů. Úhrada opravného daňového dokladu probíhá na příjmový pokladní doklad. Pokud provádíte synchronizaci s programem Pohoda, je možné vytvořit vzájemný zápočet v programu Pohoda. Synchronizace opravných daňových dokladů je obousměrná v případě, že jsou vytvořeny v aplikaci mPohoda. Vydaná faktura obsahující vazbu na opravný daňový doklad se importuje s vazbou na daný doklad. Nyní vám ukážu vytvoření opravného daňového dokladu na mobilním prostředí. V agendě vydané faktury zvolíte u příslušné faktury ikonu tří teček a povel opravný doklad. Další možností je otevřít detail faktury, ve kterém opět zvolíte ikonu tří teček a povel opravný doklad. Po jeho zvolení se vytvoří nový záporný opravný daňový doklad. Nyní je postup shodný jako na webovém rozhraní. To znamená, položky se na opravný daňový doklad přenáší ze zdrojového dokladu v záporné množství. V případě opravy množství upravíte na opravném dokladu množství. Položky, které na opravném dokladu nechcete opravovat, odstraníte. V případě opravy sazby DPH vygenerovanou položku na dokladu ponecháte a zadáte totožnou položku kladně se správnou sazbou DPH. Vytvořený doklad uložíte.
V hlavním seznamu dokladů je opravný daňový doklad označený následující ikonou. V agendě vydané faktury byl rozšířený filtr o sekci typ dokladu pro vyhledávání faktur nebo opravných dokladů.